zvyknout a nedělat. Jeden krok dopředu, 20 zase zpátky, každopádně vykračovat. Z vesela v řeči těla obratně číst mezi řádky, tonoucí v záplavě informací. Mistr v tom problémy si přidělat, bude mě na tom hřát jenom to, že nejsem jediná, kdo se v tom ztrácí. Není to, jak má být, co je dobře, nevíš, ale křičíš na mě tak. Tisíc návodů, jak mám žít, ale co se doopravdy změní. Jak správně žít, co pro to udělat? Kde je vrchol, kde je dno? Ne, nejsem jediná, kdo se v tom ztrácí. Není to, jak má být, co je dobře, nevíš, ale křičíš na mě tak. Tisíc návodů, jak mám žít, ale co se doopravdy změní. A snažím se jen neposlouchat ty hlasy, co sama v sobě mám. Není to, jak má být, co je dobře, nevíš, ale křičíš na mě tak. Tisíc návodů, jak mám žít, ale co se doopravdy změní. Není to, jak má být, co je dobře, nevíš, ale křičíš na mě tak. Tisíc návodů, jak mám žít, ale co se doopravdy změní.